25. století centrální počítač objevil kometu hrozící zasáhnout Zemi. S řešením přichází akademik Richard. Upozorní na genia 20. století Adama Bernoulla, který již jako 11letý chlapec objevil matematickou formuli o přesunu kontinentů, která by mohla odvrátit katastrofu. Richard je pověřen vést 4člennou výpravu do roku 1984. Vyspělá úroveň techniky umožňuje výjimečně cesty do minulosti. Jako výcvikový prostor je vybráno Muzeum Adama Bernoulla. Zde se expedice připravuje na cestu. Zde prostá, skromná, pracovná génia, kde budu spát já. Jak vidíte, nic zbytečného. Psací stůl, lůžko, pár vědeckých knih, papír, tuška. Je až dojemné, že právě tady se zrodil největší objev přelomu druhého tisíciletí. Náš projekt přesunu v čase nám umožní vrátit se o 500 let zpět a setkat se s Adamem Bernoullem ve chvíli, kdy v ohni, který zachvátí tento dům, schoří první sešit jeho poznámek. Jenomže tentokrát neschoří. Protože my ten požár zlikvidujeme. To není problém. Zařídím, na to stačí F1. Ne, žádný F1. Nemáme právo měnit historii. Chcete snad říct, že se tam jedeme podívat, jak tenhle dům schoří? Ano, jak schoří a hned poté bude znovu opraven do této historické podoby. Naším úkolem je získat nedápaně sešit, který, i to díky pamětem víme, byl v době požáru ukryt zde. Tento úkryt používal Adam Bernoull i později, už jako laureát Nobelovy ceny, pro písemnosti, které neměly přijít na oči veřejnosti, i jeho ženy, která, jak známo, později vysvětlí. Na nic nesahat. Sedat ale opatrně. Na tom se spalo. Má to určitý trik, později vysvětlím. Oblečení. Patrně z té doby. Prosím, exponáty používat jen k výuce. Za půl hodiny se sejdeme, převlečení u večeře. Od zítřka se o nás bude starat vyživovací centrum. Dnes jen vejce. Kolik? Kdo? Snad půl. Já čtvrt. A já také půl. A já jedno. A taky ho uvařím. Bydlím v kuchyni. Pozor! Říkal jsem přidržovat se zábradlí. Ty schody nejezdí. Jste v pořádku? Ano. Úplně. Sešit číslo 1. V pamětech se ale píše o 3 ztracených sešitech. Možná, že to, co hledáme. Těší mě, že si z mých přednášek alespoň něco pamatujete. Prosím, váš pokoj. Ale oni snad doopravdy... Pardon. Chodili v těchto hadrech. No prosím. Vám to ale sluší. Filibus na vejce tady chybí. Heleďte, to jsem našel v depozitáři. To je nádhera. Stačí otočit knoflíkem a už to hřeje. Řeknu vám na tu dobu úžasný. Když si uvědomíte, že vejce tehdy byla velká asi jako naše řetkvičky. Skutečně? To by mi nestačilo. To bych jich k večeři potřeboval nejméně 6. Co to je? Pidličky. Tím jedli. Pro jistotu bereme sebou tabletovou stravu. Tady Kane. Tati, právě se na tebe díváme. Jste ve zprávách. Ano.
Stalo se vám něco? Schody! Teď to znáte. To jsou oni. Ti nejlepší z nejlepších. Vybraní počítačem CML k cestě do minula. Pamatujte si jejich jména. Vstoupí do historie. Profesor Richard, Emilia Fernandez, Lee Kane, doktor Jacques Michel, naděje ohroženého lidstva, expedice Adam 84. Teď jsme jako projeli v ulici v Tuňkách a zastavili za plotem. Dům Adama Bernaua už hoří. Předpokládejme, že kolem domu je zmatek, sousedé, hasiči, my se mezi ně nenápadně vmísíme, dům hoří, jo, hoří. Výborně. A doktor vyráží. Kam? Kam asi? Do prvého patra pro sešit. My kryjeme záda, rychle, jde o čas. Kryjte se. Čím méně lidi nás uvidí, tím lépe. Tam ale vážně hoří. Jen jako. Doktor jde o sešit Adama Bernaua, který může zachránit lidstvo. Au. Fido! K ruci to tu nebylo. Bylo. Ale trénovali jsme bez ohně. Rychle nahoru, sešit vyhodíte oknem do zahrady, tam budu já. Tady nic ale není. Žádný sešit. Protože jsem mu tam zapomněl vrátit. Ale i tak jsme výborní. O 30 sekund lepší než posledně. Za půl hodiny pokračujeme. Karas, ano, vypněte ten oheň. Vcházíte do koupelny Génia. Ničeho se nedotýkat. V tom lavadovali. Takzvané umyvadlo. Katalogové číslo 297. Dnes oblek číslo 8. To je ta tréninková uniforma. Pozor, výuka ve spánku. Přemístění vozidla v prostoru a čase skončilo. Jste na krytém úseku rozestavěné silnice Bouřňák Kamenice. Pozor na hlavní silnici s předností v jízdě. Pozor, tehdy se zamykalo. Zamkněte za sebou. Klíčem otočit. Vyjmout. No ne, já myslel, že budou amarouny. Oho, na ty zapomeňte, musíme si zvykat. Těmto jídlům z roku 1984 se budeme snažit vyhnout, i když znát je musíme. Tehdy se znouze jedlo všelicos, pečené husy, kachny, těžká moučná jídla. My sebou v omezeném množství povezeme i naše koncentráty. Samozřejmě, že budou maskované jako kosmetika. Věříme ale, že celá akce proběhne tak rychle, že... To je pochopitelně atrapa. No, že celá akce proběhne tak rychle, že se v minulosti stravovat nebudeme muset. Kdyby se to stalo, potom se soustředíme na přírodní polokonzervy. Vejce, pomeranče, všechno, co má nějaký obal nebo slupku. Co je to? Vaše legitimace. Už žádný lékař, žádný Jacques Michel, ale Michal Noll, geodec stavby silnic a dálnic, narozen, kdy, kde, to si zjistěte sám, naučit. Žádný Leo Kane, Emil Karas, řidič a tak dále. Tři děti jsme vám nechali. Děkuju. Emilia Fernandez, nyní Káťa Jandová, odborná asistentka. Jan Richard zůstává místo akademik inženýr. Ale to přece nejsem já. Budete. Údaje naučit na zpaměť. Průkazy nestratit. Ve 20. století bez průkazů neexistujete. Richarda bych odvolal. Dovedu si ho představit v Akademii věd, ale jako šéfa výpravy už je stejně pozdě. Ostatně je to skvělý teoretik. Ale ta holka není špatná. Emilia. Hezké dlouhé nohy.
Ani ve snu by mě nebylo napadlo, že se sem někdy podívám. Není o co stát. Smetiště dějin. Rakety, bomby. Neuvěřitelné, že i tohle kdysi vytvořili lidé. Podívejte se. Už se tady zabydlely i ryby. Dialektika času. Život a smrt. Ochranná zóna. Tu jste si odhlasovali vy. Tu jsem si nevymyslel. Prosím předsedu Světové rady a jeho zástupce. Rada obrany. Světová rada. Archipenko. Johansson. Smicová. 20. století. Vlevo oddělení ručních palných zbraní. Ty převezmou členové rady obrany. Potřebujeme samopaly a náboje pro zkoušky odolnosti aut. Oko jedna, oko dvě, tři. Souhlasím. Tím se také... Chcete říct vraždilo? Ne. Leda v přeneseném slova smyslu. Morálně. Televizní oči se zrcadlovým přenosem. Dalo se tím nahlížet do cizích bytů, dokud nevyšel zákon na ochranu soukromí. Prosím odborníka na měny minulosti. Rok 1984. Souhlasí. Zvláštní, že? Peníze. Takové ubohé papírky a tehdy... Emilia. Totiž Káťo. Ano. Tohle znáte? Ne, co je to? Peníze. Peníze? Ano, peníze. Poslali nám je až teď. No, tím budeme platit. Platit? Ano, platit. Posaďte se. Za pět takových peněz si koupíte třeba knihu, židli. To je nějaká hra? Lidé tenkrát vyráběli věci. Za ty věci dostali peníze, za ty peníze koupili jiné věci, které většinou nepotřebovali. Prostě jakýsi uzavřený kruh. Říkalo se mu ekonomika. Ještě poslední zprávy z výcvikového střediska expedice Adam 84. I když se blíží večer, raketoplány přivážejí další a další studijní materiály a dary. Díky za zvukové dopisy. Pozdravujte Adama. Jsme na vás hrdi. Vraťte se. Myslíme na vás. Držíme vám palce. Víme, že nesklamete. Posílám to nejcennější. Zachraňte nás, delfíni. Děkujeme Heleně, která poslala klavír a jako pozdrav skladbu Debussyho.
Přípravy expedice vrcholí i na dalších výzkumných pracovištích. Velká péče je věnována takzvanému automobilu, ve kterém se má výprava přemístit do minulosti. Sledujete zkoušky prototypu. Vozidla mohou samozřejmě měnit barvu, jezdit pod zemí, po vodě i pod vodou. Vozidlo je vybaveno řadou doplňků, které musí zůstat náhodnému pozorovateli utajeny. Panel ovládacího systému, vysílačky, dálková čidla. Archiv soustředující nejdůležitější údaje a data v krystalových minizáznamech. Pro lepší názornost, jeden ze 100 000 krystalů v sobě koncentruje vědomosti slavné strahovské knihovny. Vybavení expedice je mnohoúčelové. Pro lidi z 20. století budou tyto předměty zcela nenápadné. Takzvaná tuška, náramek, stroj na odstraňování vousů, dobové počítadlo. Ve všech těchto tehdy běžně používaných věcech jsou však zabudovány trikátory, materiál k výrobě syntetické stravy, záznamové kamery, likvidátory i utajená vysílačka umožňující expedici spojení s námi. Nádher. No to je přece princip Krtka, kterého jsme vyvinuli pro industrializaci měsíce a ostatních planet. Teď se převrátí. Nic. Ale v tom budeme sedět my. Aha. I v mnoha dalších detailech se konstruktéři poučili z dobových filmů. To, co teď vidíte, jsou opravdové střelné zbraně z 20. století. Zkoušce bezpečnosti přihlíží také šéf expedice Adam 84, akademik Richard. Pokusíme se využít této příležitosti a položit mu několik otázek. Doktore, prosím vás, to, co máte na sobě, ten oděv je skutečně z roku 1984? Promiňte, má málo času. Věříme našim technikům. Přípravy expedice probíhají přesně podle plánu. Co se to s ním stalo? Bílé vozidlo, ani škrábnutí. Naše kopie, na rozdíl od historických originálů, zaručuje expedici naprostou bezpečnost. Emília, Káťo. Nechte mě. Takhle přece žilo lidstvo po celá tisíciletí. Jmenujete se Káťa Jandová, narozena 6.12.1961 v Hradci Králové, bytem Hradec Králové, sídliště blok C, číslo 43. Dobrý večer. Výuka pokračuje, prosím. Toho zde si nevšímejte, pokud to ovšem dokážete. Vlasová transplantace u mě poněkud složitější, ale obětoval jsem se.
Vám vezu plazové paruky, které se automaticky přizpůsobí tvaru lebky. Nádhera práce. Drží jako přirozené. Ty vlasy to musí být? Samozřejmě. Já mám ale tady v té knižce, v tom průkazu, vousy. Ty vám vezu také. Centrální kinetor pro přesun v čase naprogramovaný na rok 1984 bude 20 sekund před startem zasunut do této štěrbiny. Toto je ovšem jen prostorový kinetor, který by měl naše zkoušky, dopadnou-li úspěšně, ukončit. A ještě 15 sekund. Co? Vy jste to zapnul. Jedná se o přesun tohoto tělesa na vzdálenost 1856 kilometrů, kde v chráněné oblasti bude čekat na výsledek Rada obrany. Chvíli je rozhodnuto. Nenastanou-li nepředvídané komplikace, vydá se v nejbližších dnech expedice Adam 84 na výpravu, která nemá v dějinách lidstva obdoby. Nějaké závody? Když nespíte, nic se nenaučíte. Obrázky, na to vás užije. To je válka. Ne, ne. Tak se lidé tehdy bavili. Podívejte. To jsou závody. Legrační lodě. Padáky bez raketového ovládání? Riskantní sport. Sport? To je válka. Rok 1942. Ale ty domy, to je snad zemětřesení. Hrůza, když ještě lidé nezvládli přírodní zákony. Nějaká sportovní slavnost. Demonstrace. A proč? Strašné, takhle se likvidovat. To byl národní zvyk. Zábava. Chtějí práci? Což pak jí bylo na světě málo? Mysleli jsme, že... Nic z toho jste nám předtím neukázal. Já mám 3 děti. To byl rok 1945. My se přemysťujeme jinam. Prostudoval jsem kroniku města Kamenice. Za jeden rok 3 autohavárie. Úplně klidné městečko.
Jedna vražda za 5 let. Prosím, ale ze žárlivosti. Ostatně, když se akce povede, budeme tam 3-4 hodiny. Jakmile budeme mít sešit, vracíme se. Jsou to přece 4 hodiny. Vaši rodiče jsou na cestě k Alfa Centauri už 5 let. Ale oni tam chtěli letět. Nás vybral počítač.